Chcete si hrát, zabavit se a pořádně si užít? Ale nechcete čekat? A čekat, a čekat, a čekat. A luštit návody v čínštině? A chcete, aby na váš model byl spole? Tak touto cestou určitě ne. Kupujte od prověřeného prodejce. Vyzkoušejte rcobchod.cz. Dodání ihned s českými návody, s technickou podporou a dostupností pozáručního servisu. Máme zázemí prodejny, mnoholeté zkušenosti a dostupné náhradní díly. Naše modely nezlobí. RC Obchod. Obchod plný RC modelů a dronů.